Další na řadě je třída 2A, která má pro vás trošku speciální vystoupení. A tak upozorňuji všechny, kteří se bojí tmy, aby si našli svého hrdinu, protože tato show bude celá o tmě. No já myslím, že můžeme začít. Takže 2A! Okay. Vážení rodiče, vítám vás na vánoční besídce mateřské školky oddělení Berošek. Společně s dětmi jsme si připravili pár básniček. Vendou to podřešku. Jako platně? Ty si to pojď.